No protože nemá, to už by bylo škoda ohřívat vosk jenom na 2 kytičky. Tak tady to takhle vypadá. Už je to všechno. Nádherně. Dokonáno jest. Tady ještě trochu, no. Podívejme se zblízka, přátelé. Vrníčka už není. Tady je jenom nějaký zbytek takový. Tady nám ještě tuhne vosk. To nevíde na celou tu kytičku. Tady máme Dáme to na kytičky. zítřek, až budou všechny formičky volné. Hele, já už ji mám. To jsou... Šestiúhelníčky a Nedočkavci. kytičky. Jo, jako můžou to takhle ještě dávat? Já si myslím, že ještě brzo. Ještě počkejte. Protože se ti může stát, že vytáhneš ten knot knot a zničíš si a svíčku. budeš Tak. mít svíčku. Ale dobrý, já si myslím. Ale ta byla nějaká první. Ta byla asi první, tak hele, počkáme. Hele, naše Síta Kilišová, počkáme, až Jiřík řekne, hele, jako zkušenej, že to je dobrý, jo? Až to bude zatluné. Nemá cenu kvůli minutě si to tady poničit, jenom proto, že neumíš počkat. To je nádherný. Ty se to hezky naučíš počkat, že jo? No. Tady už první výrobeček, který z formičky vyšel ven. Už tam nemáme vosk. No. Když si tam naslíváš to, co tam zbylo, Jo, to je nádhera. Tak. když si zdal ty kousky, Jo.